desátém místě, zatím ve třídě 8, jede Míra Tomaštík s Veronikou Římalovou. Při administrativní přejímce je poslušná a určitě bude poslouchat na slovo. Yeah.
Jaromír Tomaštík, Veronika Římalová, premiéra téhle posádky a hned je z toho, jestli koukám správně, třetí místo ve třídě, takže poháry budou. Jaromír, Veronika. Vlastně oba dva ze Severní Moravy, jestli se nepletu. Hledáme, co bude příští rok, nějaké alternativy. Zjistil jsem, že jsem byl ten pomalejší v tom autě s nás dvou, takže ideální den, krásný den, pohoda, takže ona mě dohnala k tomu třetímu místu. A jedno Clio nám odjíždí, je to Clio trošku větší, modernější a přijede nám další Clio Sport.